Ahojte, máme 11. prosince a to je 345. den roku. Do konce roku zbývá 20 dnů. Jak už je naším zvykem, nezapomeneme taky na svátky. Svátek má Dana, Danuše, Danuta, Danica. Našel jsem, že i Hostivít, Hostislav a Arpád. Takže všem Arpádům všechno nejlepší. Tiše a ochotně purpura na plotně voní, stále voní. Nikdo si nevšímá, jak život mění se dým. Snad jenom v odkroví básníci bláhový průní a tak dále, a tak dále, a tak dále. K Vánocům neodmyslitelně patří vánoční koleda. Od kdy je posloucháte? Já je poslouchám už u 24. června. 24. června to je přesně půl roku do Vánoc a tam už to zkrátka není trestný. V iPhoneu mám stažených zhruba nějakých 50 alb s různýma vánočníma koledama. Od jazzu, přes reggae, přes rockový, dokonce i jedny metalový, klasiku. A teď už tím, že je prosinec, tak už jako jedou fakt naplno ty koledy. Začalo to v takový hodně velký intenzitě už v listopadu. Ale to, co k těm koledám patří, tak je nejenom to, že je posloucháme, ale především to, že si je umíme zahrát. Je jedno, jestli k tomu použijeme nějaký hudební nástroj, nebo jestli si jen tak zaspíváme s rádiem. A já jsem si na dnešek pro vás připravil taky výzvu. A přitom je to tak jednoduchý. Mělo tady být jemné, něžné C. A co jsme slyšeli místo toho? Prznitelka se usmívá navzdory své podprůměrnosti a oci na očích se tahá s největším exotem k okolí. To byste jí mohli utlouc a stejně bude hrát. Možná, že budeme prznitele, možná, že ne. Možná znáte Vivil Rakiu, takový ten... V tomhletom rytmu se dají zaspívat mnohý vánoční písně. Přitom je to tak jednoduchý. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek kvetná, radujme se, života čistého, narodil se. Nebo třeba. Nesem vám noviny, poslouchejte. Nebo třeba. Štědrý večer nastal. Nebo třeba. Pázlivce valaši, při Betlemské salaši, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Samozřejmě některé písničky, které mají třičtvrtový tak, to bude horší, jo? Ale taky se to dá napasovat, nebojte, zkusíme to. V půlnoční hodinu anděl se zjevuje, radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Jde to ne. Nebo můžete dokonce říct nějakou písničku a přetextovat ji na vánoční a udělat z toho úplně nějakou jako takovou crazy koledu, jako třeba napadá mě. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru, budou pécti cukroví, jaký druhy nepovím. Nárežníku.
Pověsíme. Zazpívej nějakou koledu. Narodil se... Drž hubu, nemůžeš se to zbavit aspoň na Vánoce, člověče, tyhle ty politické provokace. Natočte nějakou vánoční koledu právě na ten rytmus. Nahrajte to na Instagram, nezapomeňte na ten hashtag Advent na divoko. No a my už se budeme těšit, co z toho vyleze. A já se těším, že z toho vylezou fakt dobrý věci. Takže se mějte krásně, natáčejte, zpívejte, klidně lezte sousedům, rodičům na nervy. Hlavně, ať to stojí za to. Tak se mějte a ahoj.